Kagoshima Retro Gamer, dobrý den, dobrý večer a dobré ráno. Já jsem samozřejmě chtěl, aby to bylo trošku živější, akčnější a aby jsme těch videí měli víc. Samozřejmě, že nechci dělat jenom tady ty povídací a neplánovaný, takže dneska je to takový speciální dvojitej úder. Rozhodl jsem se udělat tady to povídací kafíčko vlastně z druhého patra, dá se říct. Já vás chci i naučit, abyste koukali na kafíčka z druhého patra, protože nikdy nebudete vědět, co tam vlastně budu řešit. Chtěl bych trošku říct, co mám v plánu, co mám rozpracovaný, zareagovat případně i na nějaký váš dotaz a taky tak nějak všelijak. Já samozřejmě dneska jsem neplánoval dělat kafe, ale měl jsem dneska soud, takže jsem byl u soudu a ten, kdo mě sleduje delší dobu, tak ví, že moje soudní dny, kdy řeším prostě to, že bych rád viděl svého syna, kterýho prostě miluju a je pro mě hrozně důležitý, samozřejmě. Nejsem žádný sociopat, nejsem žádný magor, prostě mám syna a velice rád bych s ním trávil čas. I když v Japonsku je to prostě tak nějak daný, že minimum. Samozřejmě, že manželka nebo ta ex-manželka by nejradši byla, abych neexistoval. A v podstatě tam není žádný důvod. Jako samozřejmě ona, my jsme se rozešli, ona se tvářila, že všechno OK, naslibovala mi hory doly, že prostě s klukem budu v kontaktu, že jsem dobrý táta, že všechno v pohodě a v okamžiku, kdy jsme se rozvedli, tak se všechno změnilo a já 2 roky syna neviděl, takže mě prostě tady ty dny, kdy jdu k soudu a stojí to za byliš prdel, tak mě vždycky stojí hodně nervů a já fakt jako s těma nervama už opravdu jako nedávám to, jo? Jako tělo to strašně odnáší a já prostě, ale je to můj syn a já prostě budu dělat, co můžu, to budu dělat. Dneska ale tady to bych fakt nechtěl už dneska řešit, protože je to složitý a je to moje osobní věc. Samozřejmě jsem rád prostě za tu podporu od vás, že oni mi ty kafe vlastně dost pomáhají, jo? Opravdu, co vám budu povídat, už jsem to povídal mockrát. Já bych chtěl dneska, prosím vás, začít tohle video zase nějakým dotazem nebo prostě tady reakcí, komentářem na YouTube. Napsal mi David Frieda pod ten Game Hunter, co jsem dělal, to video. Napsal mi, napadl mě dotaz díky tomuto klipu. Vypadá to, že tvůj byt je takový menší, i když sympatický. Kolik to má vůbec místností? A další zvědavý dotaz. Kolik vůbec stojí nájemné u tebe v Kagošimě? Jsou to zvědavé dotazy a nemusíš na ně odpovídat, ale třeba to zajímá nejen mě. Díky za tvorbu. Já hrozně děkuju za samozřejmě dotaz. Taky děkuju Friedovi za patron, za příspěvek na patronu, na startovači. A samozřejmě pokusím se odpovědět na to, na co chci odpovědět. Velikost bytů v Japonsku jsem myslel, že je poměrně známá. Prostě jsou to malinkatý kamedlíčky v Tokiu. Jsou to prostě místnůstky, dost často jedna místnůstka, vejdete tam, máte tam záchod, máte tam to, máte tam, roztáhnete si na noc jakoby postel, prostě jako futon. Máte nějaký otvor, kam se dávají prostě peřiny, někdy je tam taková skřínka jakoby, nebo skříň a je to fakt maličkatý, jo, prostě Japonci opravdu tím místem prostě maximálně šetřejí, takže ty byty jsou fakt prťavý. V Kagošimě bych řekl, že to není až takový hardcore v tom jakoby miniaturizaci, protože samozřejmě Kagošima není tak přelidněná jako to Tokio. Takže tady jsou trošku větší možnosti. Samozřejmě jde o to,
Kolik máte peněz? Samozřejmě, že jsou nový byty, které jsou třeba dvoupatrový, máte v druhém patře máte dětský pokoj nebo dva pokoje, ložnici, dole máte toho. Jsou jako větší byty, samozřejmě jsou, jako nebudu říkat, že ne, samozřejmě, ale je to o penězích. A já, když jsem řešil tady, že tady chci zůstat, byl jsem na ulici, byl jsem bez koruny, neměl jsem nic prostě. Jako, já vás upozorňuji, já jsem neměl žádnou hotovost. Neměl jsem nic na kartě, protože karta mi byla zabavená ex-manželkou. Bylo mi prostě přišel jsem o úplně všechno, o svoje věci, o peníze, o kartu pojištění. Já jsem byl na ulici s igelitovou taškou, plus samozřejmě kamarádka mi předem odvezla nějaký věci v krabicích, nějaký prostě ty hry a kameru samozřejmě, počítač a takovéhle věci, které jsem potřeboval a samozřejmě jsem je tam nechtěl nechat. Takže v okamžiku, kdy jste s igelitovou taškou venku bez koruny, tak nemůžete řešit absolutně nějaký jako bydlení. Jako samozřejmě musíte ho řešit, ale musíte ho řešit za minimum, za naprostý minimum, cokoliv prostě, nějakou střechu nad hlavou. Já jsem byl samozřejmě na tom hotelu a pak jsem si našel nejlevnější bydlení, který byl k mání. A přesto, že mám nejlevnější, co jsem vůbec sehnal, bylo to dost těžké, protože samozřejmě jsem potkával takový různý prapodivný nabídky, kde jsem vytušil, že tam jako neměl jsem dobrý pocit z těch lidí, který to jakoby nabízeli. Jo? Přímo ta realitka prostě, měl jsem blbý pocit. Nakonec jsem našel poměrně místo, kde mi to jakoby přišlo docela v pohodě, byt se mi líbil a není úplně malej, jo, na to, že je fakt jeden z těch nejlevnějších, tak není úplně malej, nebudu vám ukazovat fotky zatím, teda třeba vám někdy udělám nějaký video, až trošku poklidím, ale mám prostě místnost jednu, poměrně takovou na japonský styl, průměr. Není to malinkatý a není to rozhodně velký, je to opravdu takovej dětský, větší dětský pokoj. Ale vešlo se mi sem teda spousta almárek a skříní na ty hry a tohle. Já mám takovou ještě právě tu vestavěnou skříň na deky, na oblečení, tak tam mám taky nějaký ještě hry nahoře, dole. Myslím, že si nemůžu stěžovat. Mám velký stůl, protože jsem hodně tvůrčí, ať už dělám ilustrace, kreslím, modeluju, dělám nějaký takový klíčenky a podobně, nebo ať už studuju na ty retro kafe. Mám velký stůl. Nemůžu si stěžovat na velikost, opravdu mám na japonský poměry za hodně málo peněz, hodně muziky, řekl bych. Plus samozřejmě tady ten pokoj vedle přes, jak se mu říkají ty dveře, ty už jsem šoupačky. Tak vlastně mám kuchyň, která není úplně obvyklá taky, jakoby větší kuchyň. Samozřejmě větší kuchyň na poměry Japonska. Mám tam prostě docela dlouhou, ne, linku, no. Opravdu je to vlastně téměř stejná místnost, jako mám tady, tak mám kuchyň. Není to o tom, že bych tam mohl sedět, že bych tam mohl mít stůl, to ne, ale prostě vařit tam můžu, docela v pohodičce, mám tam ledničku, mikrovlnku, nějaký věcičky, skřínku jsem si sehnal na takový ty polívky a nudle. A pak mám teda koupelnu a záchod v jednom. A to je vlastně všechno. Takže pokud tohle stačí jako jeden popis, budu rád, protože nebudu to teďka natáčet ani vám to ukazovat. Mám teda balkón, z kterého vidím na Sopku, což je pro mě strašně důležitý. Já mám prostě tu Sopku fakt strašně rád. A když jsem se přestěhoval do Japonska s manželkou, tak z prvního bytu jsme fakt měli krásný výhled na Sopku. A mě to strašně, já jsem opravdu člověk, který má rád přírodu, mám rád takové ty věci, jakoby mě nezáleží na vybavení bytu, nezáleží mi na tom, jak ten byt vypadá. Prostě jde mi o to, abych tam měl nějaké věci, jako abych viděl třeba, nevím, západ slunce, východ slunce. Pokud teda bydlím u sopky, rád bych na ní koukal z balkónu. A tohle všechno tady mám opravdu krásný, no krásný. Neříkám, že jsou to úplná panoramata, ale fakt vidím na Sopku a je mi strašně dobře, protože večer, když si sednu a vidíte Sopku, sleduju hvězdy, já na tohle fakt jako si potrpím. Takže vlastně jsem fakt spokojený.
Poprvé, když jsem tady jakoby ten byt hledal, tak napřed mě zavedli do třetího patra a tam byl výhled z balkonu přímo do zdi vedlejšího baráku. To bylo strašný. To bylo strašný. A jelikož fakt jakoby tady dost trpím, takový, no, měl jsem strašný deprese samozřejmě, že jo, jakoby sám, opuštěný, bez dítěte, strašný stavy. Takže vlastně opravdu to čtvrtý patro jsem zvolil a říkal jsem super, chci vidět prostě oblohu, chci vidět sopku. A ačkoliv to má zase ten mínus, že samozřejmě když máte takovýhle jakoby otevřený výhled, tak když je tajfun, tak je samozřejmě riziko, aby vám to nevymlátilo v okna, ale zase v Kagošimě máme ty okna vystužený, jsou vystužený, takže myslím, že v pohodě. Takže tolik k tomuhle dotazu. Myslím, že se ptal snad na tohle a jo, a ještě kolik stojí, ale to já nebudu říkat. Jo, je to levný byt, ale dneska vám to neřeknu. Uvidíme, jestli třeba někdy si řeknu, že to chci, abyste to věděli. Myslím, že to není důležitý. Já taky jako nevím, kolik kdo máte, jaký máte a myslím si, že tohle není podstatný, vědět, kolik platím. Dobrý, takže to jsem odpověděl. Doufám, že to takhle stačí. Pak se mi připomínal člověk ohledně té Hanafoody, jestli bych udělal video. Hleďte, já opravdu Hanafoodu bych strašně rád udělal nějaký vysvět, takový jakoby gameplay nebo ukázku, díl o tom, jak se to hraje, proč to mám rád, nějakou. Nechtěl bych moc do historie, ale ono v té historii zase jako moc není. Ale uvidíme, jako uvidíme. Chtěl bych to video udělat rozhodně, ale nebude nejbližší době a určitě nebude letos. Z jednoho důvodu. Já teďka mám soud, pak mám další, pak mám ještě nějaký další věci ohledně soudu, mám toho dost. Do toho teďka budu zase řešit vízum, takže papírování, běhání a tak dále, takže já nebudu dělat teďka nějakou takovouhle věc, na kterou opravdu se chci soustředit a udělat to pořádně. A není to prostě ta retro scéna tak jakoby zásadní, takže tohle já bych strašně rád udělal příští rok, pokud všechno bude v pohodě, pokud budu ready, pokud retro kafe pojede dál a tak dále. Já jsem spíš chtěl ještě tady dneska říct jednu věc, která mi přijde taková hodně, hodně důležitá pro mě teda. Samozřejmě ve výsledku i pro vás. Já teďka ještě k tomu startovači. Já jsem se zařekl, že o něm nebudu mluvit jakoby moc, ale ono vlastně v podstatě je to na místě. Nebudu o něm mluvit nějak extra, když to bude tematický video, ale dneska, jelikož je to takovej pelmel, chtěl bych prosím vás jenom takové, jakoby, samozřejmě poděkovat všem, kteří už přispěli, kteří už se stali patronama. Strašně si toho cením, protože to je fakt super. A opravdu, prostě pro mě je to strašně důležitý. Teďka, když se to jakoby rozjelo, já jsem z toho měl strašný takový stavy a tohle, ale teďka opravdu, když už vím, že prostě o tom víte, že už je to v provozu, že to funguje, že už se i nějaký peníze vybrali, překonal se dokonce, ta první část se překonala, já jsem tam napsal, že když bude 5 000, budou videa pravidelnější a ten obsah by měl být nějak jako lepší, ale spíš ta pravidelnost. Ten obsah já se snažím samozřejmě dělat lepší, ale zase teďka nebudu se bát dělat víc kafíček, když bude nálada, udělám kafíčko z druhého patra, jako je dneska. A samozřejmě můžete si to poslechnout. Jsou prostě lidi, kteří to zajímá, jsou lidi, kteří to nezajímá a to je v naprostém pořádku. Já to prostě mám potřebu jakoby udělat, protože když mě něco napadne, nebo když mi napíšete, chci odpovědět, nechci na to zapomenout. Něco koupím, něco přinesu. Myslím si, že těch kafí bude víc než jedno týdně, ale takový to zásadní retro kafe, ať už je to nějaká historie, ať už je to gameplay, ať už je to video ze skladu, tak ty by měly být prostě vždycky jednou týdně v sobotu. A budou se různě měnit podle času, jaký mám a tak dále. Takže tolik. A v neposlední řadě samozřejmě taky si žádáte nějaký video z těch retrokrámků a to bych taky samozřejmě rád udělal. Jenže tam je spíš problém ne v tom, že bych neměl peníze na to tam jít, to samozřejmě nepotřebujete peníze. Tady je problém to povolení.
tady je opravdu dost problém jakoby najít místo, kde jim to nevadí, kde se netváří kysele, nebo vám vyloženě řeknou, nebo tam nemáte nápisy, zákaz natáčení a podobně. Takže to je problém, který mě jakoby dost omezuje a to není závislý nebo vůbec na nějakým finančním nebo na penězích, protože do těch krámků, hejte, já vás můžu vzít, když mi tady napíšete pod video, že byste chtěli třeba jednou měsíčně udělat nějakou takovouhle prohlídku toho mý práce, protože on se tam taky jako něco mění, ale ne zas tak jako významně. Takže já bych to dělal opravdu jednou měsíčně a vždycky bych vám ukázal třeba něco jiného, že by jsem vám ukázal vždycky něco z retroscény, plus třeba figurky nějakých postaviček ze her, nebo nějaký Star Wars figurky, nebo co tam máme. Jo, že bych to vždycky nějak zkusil zkombinovat, aby to každý měsíc bylo jiný. Určitě dejte vědět, to by nemuselo být špatný a mohlo by mi to taky vlastně vždycky ten jeden týden být trošku jednodušší a dalo by mi to zase víc prostor připravovat to video z té historie herní. Takže takhle, myslím, že bychom se mohli domluvit, jakoby, kdybychom komunikovali, kdybyste hodně víc psali pod ty videa. Určitě pište nějaký nápady, něco, co byste chtěli a tohle. A já to nějak zkusím zpracovávat, protože teďka už opravdu tam mám ty patrony, nějaký patroni jsou. Já věřím, že ještě nějaký přibudou. A vlastně tím pádem já mám takový pocit, jakoby, že bychom mohli víc to jakoby trošku připravovat společně. Neříkám, že vás budu poslouchat na slovo ani omylem, ale když se mi něco bude zdát jako dobrý nápad, tak si ho právě jakoby, tak budu za něj rád a nějak ho zpracuju. Přesně tak, jako když někdo chtěl teďka, abych udělal ty Galerians jedničku, já jsem se rozhodl, že je nebudu dělat teďka, protože jak byly ty Galerians dvojka, tak hned dělat jakoby zase Galerians, když toho mám hodně, tak si myslím, že to, ne, že to není vhodný a že nechám ty Galerians až na příští rok. A teďka si připravíme nějaký horor, který bude něco jiného, protože dělat Galerians dvojku a hned další horor Galerians jedničku, to si myslím, že není dobrý nápad, jo, protože je to podobná atmosféra, podobný ten, je to vlastně jedna série a to by, myslím, že není dobrý to takhle dávat za sebe hned, jo. Takže super. Jinak koupil jsem si další komiks. Komiksů mám poměrně dost, já teďka nemám vůbec často číst, ale kupuju si další a další. Tady to je taková jakoby groteska, ninjovská groteska. Dost se mi to zamlouvá, ale ještě říkám, ještě jsem se k tomu nedostal, jenom jsem to tak prolistoval, trošku jsem se ho prohlížel, než jsem to koupil. Jmenuje se to Kotaro Makarito, Makarito Oru. Takový divnej font, tyhle. Ale asi jo. Kotaro Makarito Oru. Makarito Oru. Vypadá to docela legračně. Takže uvidíme, uvidíme. Taky dejte vědět, jestli byste chtěli občas něco o manga, že bych vám představil nějaký mangy, co mám rád, co čtu a tak dále a ukázal bych vám tam nějaký obrázky. Jinak k tomu retro kafe, co vlastně dneska, že myslím, že dneska máme sobotu, ačkoliv já mám pátek, tak dneska máme jakoby sobotu, tak v sobotu dneska vy nebudete mít na YouTube jenom tohle video, jenom to kafe z druhého patra samozřejmě, ale budete tam mít i nový oficiální to video, který mi dalo zabrat, protože jsem tam samozřejmě blbec dal prostě ukázku z anime, podle kterého je ta hra a oni mi to samozřejmě nedovolili na YouTube zveřejnit. Takže se mi to zablokovalo, já jsem musel potom následně vystříhnout tu scénu, která tam prostě to anime s tou muzikou samozřejmě, jak jsem to musel, jakoby to, tyhle takový práce mi to dalo, aby to vypadalo tak pěkně, jak to vypadalo. Bohužel samozřejmě moje chyba, neuvědomil jsem si, že je to sice hezký, ale k hovnu, jak říkají na Movie Zone, takže bohužel. Ale já jsem měl teda radost, že nakonec opravdu stačilo tohle vystříhnout a teďka se to tváří, že to je v pořádku, že to nezablokovali.
Takže dneska budete mít takový, jako říkám, ten dual fight, že tam budete mít opravdu dvoje kafe. Budete tam mít kafe, kafíčko z druhého patra a retro kafe oficiál. Ačkoliv nevím, co na to řeknete, ale ne každé retro kafe musí být posvícení, takže uvidíme. Třeba se od někomu líbit bude a někomu ne, to je samozřejmý. Jinak já dneska jsem teda rád, že jsem to tak nějak jako rozchodil, ten soud. Dneska jsem volal rodičům, volal jsem si s rodičema, taky maroděj, všichni maroděj. Je to strašný teďka, je to strašný opravdu. Náš rod, Ježiši Maria, zase venku motorky jízdí, jozdí. No jinak k tomu, co připravuju. Co připravuju, přátelé, udělám, chci udělat ten, no, chci udělat, ono je to taky docela, ale jo, gameplay bych mohl zvládnout, protože já chci udělat halloweenský horror gameplay, halloweenský horror gameplay, a ono se to vlastně docela už blíží, že dneska mám 21. Dneska mám 21. To znamená, že za 10 dní je Halloween, jestli to dobře počítám. To je docela to, ale jako gameplay by měl jít, no já jako trošinku, já už vím teda, co bych vám rád ukázal, takže myslím, že by to mohlo klapnout. Navíc, já jsem si říkal, připravím retro kafe o takový velký klasice, o super klasice, o legendární klasice. A teďka jsem si k tomu sednul a říkal jsem, no jak to připravím, tak hlejte. A říkal jsem si ještě, no hele, tak budu vyprávět spíš tak nějak jako, jak to mám rád a jaká je to legenda a takový jako pocitově a moje osobní. A prostě rozpovídám se, pustím si srdíčko na špacír takzvaně. No a já jsem prostě začal zase se v tom hňácat. Patlat, topit, nořit se a já mám asi 8 stránek textu. 8 stránek textu a to vlastně vůbec není o té hře. To je prostě jakoby taková součást, která se udála ohledně té hry a to mám 8 stránek. A jo, jako mám v tom ještě nějaký jakoby informace obecný. Mám v tom takovej fórek, který jsem teďka použil na Facebooku ve skupině Retro. Tak jsem se jich ptal, vlastně Donkey Kong, tam dole je taková, oni mi tam psali, že to je jiskra a jiskra z barelu oleje a tak dále. Já jsem se samozřejmě ptal, co je to za hmyz, co je to za hmyz. A je mi jasný, že vy, kteří mě sledujete a víte, prostě retro Kagoshima Retro Gamer, kdo jsem, tak je vám naprosto jasný, že jsem se neptal jen tak, co je to za hmyz. Takže samozřejmě, že vám tuhle takovou jakoby takový vtípek, který je zase založený na japonštině, tak vám ho samozřejmě v tom videu taky vysvětlím. A já se vždycky směju, jak ty lidi se mi jako tam reagují překvapeně. Jako, jaký hmyz, když je to? To je jiskra, to je ohýnek, to je... A jako, asi si myslím, že jsem se úplně zbláznil. Mě to vlastně baví, jo? To není, že bych někoho obtěžoval, že? To je taková, jako, taková nezávadná legrace. Takže se těším, protože tady ta legenda mě vlastně přesvědčila v tom, že ačkoliv jsem nečekal, že se o tom nějakým způsobem budu, no tak nakonec to zase bude jako teda brutální materiál. A to ještě, jak říkám, se bojím, až se jakoby dotknu přímo té hry. Je. Ale na to se těším, protože to bude asi výživný a myslím si, že si to užijete. A hlavně vy, kteří opravdu máte takový ty historický retro kafe rádi, tak tam opravdu zase budeme hovořit o tom, jaký filutové byli tam a tam a co chtěli tam a tam. A že to nebyla žádná sranda, ty herní začátky. A ono to asi ani sranda ani dneska, akorát do toho nevidím. No dobře, takže já jsem, myslím, že jsem probral, co jsem nějak chtěl. Já jsem vám opravdu chtěl jakoby říct, co připravuju. Myslím, že to je všechno. Jako já tam mám, jak hledajte, ještě je tam jedna hra. Já vlastně přemýšlím, jestli to dávat do těch aktualit, protože aktuality taky samozřejmě chci připravit.
Mám tam nějaký drahý věci teďka, co byly na internetu, taky se o tom jakoby bavili tady zdejší a retromaniaci. Já jsem chtěl ještě zařadit i takovej jakoby reakční video, ale to je jenom opravdu, že jako vezmu fotku, protože já mám takovýho opravdu tady velkýho retro takovýho, jak se mu řekne, retro sensei, prostě takový mistr sběrač starých konzolí a her a opravdu tomu hodně rozumí. A já ho sleduju dost pravidelně a on tam právě ukazuje, já vždycky na to koukám, říkám, ne, tohle mi neukazuj, ne, tohle mi neukazuj, tohle jsem vidět nechtěl, tohle jsem vidět nechtěl, že máš, jo? A opravdu toho tak jakoby zábavně trpím, prožívám to a prostě říkám, Ježíš Maria, jako já ti napíšu snad, jako že jsem smutný a velmi sám a všechno se mi podělalo a pošli mi to jako dárek, Safra, dej mi to, já to chci, abych skompletoval ty svoje nejúžasnější prostě věci, nejmilejší věci, prostě to. A já jsem si říkal, že bych taky mohl vždycky do nějakého toho retro kafe, který nebude na hodinu tématu, ale třeba právě ty aktuality, které samozřejmě aktuality nejsou, tak bych do toho mohl třeba dát vždycky jednu fotku z toho jeho videa, kde on drží nějakou prostě věc, kterou mě hrozně irituje a ne, jak si dělám srandu, já mu to samozřejmě přeju a líbí se mi to a fandím mu a je skvělej, ale víte co, jak to myslím, ne, jako vždycky, a tohle, tohle. A že bychom si nad tím mohli jakoby tak nějak jako trošku poslintat společně, ačkoliv samozřejmě on je taky maniak a prostě opravdu magor do Famiconu a Super Famiconu, takže jako nebude to úplně asi zase pro vás všechny. V neposlední řadě jsem si uvědomil, že mám teďka hraju zase další hru. Já opravdu hraju teďka poslední dobou, vím, jakoby jenom za účelem toho, že vám chci udělat gameplay. Ale teďka mi do toho vlastně vrazí vidle, ten Halloween mi do toho vrazí vidle, takže já to budu muset trošku odložit a budu muset zkusit hrát trošku ten horor. Ale vlastně na příští měsíc už vím, co vám ukážu, protože to je prostě nádherná hra. Je to opravdu taky taková legenda. Nevím, jestli u vás asi moc ne, ale tady to byla legendární záležitost, vyhlášená, velmi kvalitní, dobře udělaná hra, kvalitní graficky, kvalitní hratelností. Je to na Těšte se, je to na PlayStation 1, nebude to Famicom. Já teďka, když tak mi i napište, nebo ne, napište, já vždycky nevím, kolik je vlastně mezi váma fakt fanoušků toho Famiconu, jo, ale jako s tím nic neuděláme, že jo, já opravdu, víte to o mně, takže ten Famicom bude převládat vždycky, ale ano, teďka mě opravdu uchvátila ta hra na PlayStation 1, že se strašně těším, až vám ji ukážu, až si o ní trošku popovídáme. Ačkoliv si nemyslím, protože o těch Famiconech jsou ty legendy někdy prostě obrovský a prostě jak je to starý, tak se na to nabalují nový objevy. A u toho PlayStationu to tak nemám, jo. Hlavně nějak se mi nedaří, nebo na těch mých stránkách samozřejmě, který navštěvuju, tak jsou primárně Famicom, Super Famicom, takže ten PlayStation nemám tak v krvi. Ale těším se na to. Takže vlastně opravdu toho mám dost. Mám jedno velký kafe, gameplay mám, potom halloweenský gameplay. Hleďte, nemusíte mít strach, že by nebyl materiál, naopak. A aktuality bych samozřejmě chtěl taky udělat, ale to už fakt opravdu všechno bude v listopadu. Všechno vlastně bude na příští měsíc, protože tady ten měsíc bude teďka kafe, mezi tím možná nějaký tady ty kafíčka z druhého patra. A potom bude ten Halloween a na ten se musím připravit taky. A v listopadu bych udělal aktuality, gameplay, další ten velký retro kafe. Já si myslím, že to bude super. Já si myslím, jestli teda jako mi to zdraví dovolí, jestli nějakým způsobem budu fungovat tak, jak funguji, alespoň teď. Myslím si, že máme docela dost práce. Hlavně já samozřejmě. Ale vy taky. Protože za prvý můžete mě podpořit, za druhý můžete mi psát a chtěl bych. Reagujte, pište, protože to všechno
znamená pro mě potom nějaký odrazový můstek k dalším nápadům, k dalším tématům, k dalším věcem. Prostě fakticky jsem strašně rád a primárně jsem strašně vlastně jako beru to, že primárně důležitý jsou opravdu ty vaše nějaký reakce, jo, komunikace. Prostě když je nějaká motivace, nějaký nápad a tak dále. Určitě chápete, jak to myslím. Takže myslím si, že dneska jsem vám řekl všechno. Zase jsem se tak hezky rozpovídal, což mě hrozně baví a vždycky jsem rád, když mi to jakoby, když mám o čem. A budu strašně rád, když tady to kafíčko z druhého patra budete sledovat, budete se na něj těšit, protože bych opravdu chtěl, aby vždycky bylo takový nějaký uvolněnější. A ještě v neposlední řadě bych rád poděkoval. Teďka mi psal taky kamarád a napsal mi, že má ty moje poslední videa strašně rád, že na něj působěj, tak jakoby se mnou seděl fakt u toho stolu, toho kafe a že je to opravdu takový příjemný, že si na nic nehraju, že to není nějak někam hnaný, umělé a tak. Za tohle já jsem strašně rád a vděčný, protože já se opravdu od počátku vždycky snažil právě o tohle. Chtěl jsem, aby to bylo jako, že vás vlastně pozvu k tomu stolu a prostě úplně přirozeně si tady prostě pokecáme. Ty kafička z druhého patra o něco víc, protože když já tam mám v těch retro kafích nějaký ty historický data, jsem z toho vždycky takovej, jako musím to hlídat, vždycky na něco zapomenu a tohle a mám trošku větší stres a strach z toho, že něco pokazím, než když takhle spatravám, normálně můžu vyprávět, co se chystá, na čem pracuji, co bych rád a tak dále. A já vám slibuju, že se budu snažit, protože mě to samozřejmě baví a dělám to pro sebe. Prostě já se o tu scénu zajímám tak jako tak. Ale upřímně, upřímně pro vás se snažím opravdu to trošku míchat s tím PlayStationem a podobně, protože sám opravdu o ten PlayStation téměř nezakopnu. Ale tentokrát mám opravdu se mi povedlo najít hru, která se mi opravdu moc líbí. Ačkoliv čtvrtý level maximum a ve čtvrtém levelu zatím trpím, trpím, protože je to tak strašný masakr. Ale znáte mě, mám rád těžké hry, takže budiš, bude mě to prostě motivovat a budu se snažit ten čtvrtý level překonat. Uvidíme, co bude dál. Je to hardcore, je to paráda, je to nádhera, je to opravdu PlayStation 1 překvapuje. Takže mějte se krásně, děkuju vám všem patronům, extra patronům, děkuju za to, že mi poslali peníze, že se stali patronama a tak dále. To jsem opravdu tak nějak, já jsem to nečekal, ale fakt jsem rád. A všem ostatním děkuju za to, že mi pište. Pište mi, sledujte mě, sdílejte mě, ať se rozrůstáme, ať rosteme. A já samozřejmě budu tamhle u stolu zase dneska ještě machrovat s historickýma datama a připravovat další věci. Jo, a zítra vám to naservíruju, takže samozřejmě dneska to máte naservírováno. No a já si dneska dám trošku toho hororu. sám doma, Kagoshima Edition. Jo, a jestli jste se všimli, někdo tady dneska chybí. Dneska tady někdo chybí. Já vám chci říct jednu věc. Opustil nás ten, ty kráso, zase. Jak se jmenuje? Pterodactylus. Pterodactylus nás opustil, ale nebojte, nestratil se, neodjel, nezmizel. Ale mně prostě připadal tak strašně fajnovej a tak strašně roztomilej a prostě měl pro mě tak obrovský kouzlo, že jsem ho poslal svýmu synovi jako dárek. Já mám zakázáno dávat dárky, ale prostě říkám, pterodactylus, je to plyšák za pár korun safra, tak mu ho prostě pošlete, dejte mu ho. A basta. Nakreslil jsem mu obrázky, napsal jsem mu dopis, dostal pterodaktyluse, koupil jsem mu
dvě balení samolepek Pokémonů, ty on má rád. A ať mě moc neštvou, Safra! Kuruci prsk. Tak jo. Mějte se krásně a uvidíme se příště. Nevím, kdy to bude. Kdyby náhodou to v týdnu nevyšlo, což možná nevyjde, protože teďka toho mám fakt hodně, tak to berte tak, že dneska je to duální, máte dvě kafe, kafíčko a kafe, a v sobotu vlastně už bude, ne, 31. Halloween. Takže já nevím teďka to z hlavy, jak to je. Takže v sobotu bude asi nějaký kafe a potom bude Halloween. Čau lidi, čau, čau, díky moc všichni. Mějte se krásně, opatrujte se, buďte opatrní a nenechte se sebou vyjebávat, tak jako já tady jsem se nechal vyjebat. Čau. Thank you.